Milí lvi, jestli vás bude v březnu něco pohánět vpřed, tak to bude pocit spokojenosti, který bude chtít být vidět, bude chtít prorazit na povrch. Ten hlavní nátlak na vás bude osud činit tam, kde sami sebe uzurpujete. Tam se připravte i na náhlá procitnutí, náhlé změny, které vám ukáží, aha, vždyť já to takhle mám celou dobu. A můžete mít pěkně zamotanou hlavu. Hlavně tam, kde jste dlouho žili sami proti sobě. Nebo právě taková témata a oblasti vašich životů mohou nyní činit velkou neplechu. Naopak tam, kde už sami za sebe žijete, můžete prožívat průlomový okamžik, protože se konečně dočkáte toho vytouženého výsledku anebo toho vidění toho, že to funguje. Ty zlomy mohou být až takové, že se vám něco z dosavadního života může zhroutit, odejít, aby se mohly přenastavit nové podmínky žití, nastoupit nové skutečnosti a reálie vašeho života, právě takové, jaké jste si pracně vysněli, vypracovali a tak podobně. Vedle sebe tu ale obecně je ta spokojenost a zároveň trochu nepohodlí s neodpovídajícími podmínkami kolem. Takže se někomu nemusí líbit to, co žije. Ta rovnováha tady bude procházet velkou inventurou. Jednoduše budete chtít být nějak spokojeni a budete dobře vidět, co nefunguje, dobře vidět, co funguje. Někdo se začne proti svému okolí nebo životnímu stylu vyhraňovat, ochraňovat a vydupávat si to tak, aby žil to, co se mu líbí. S koncem března může lvi trošku zaskočit buď tedy to, co jim na svět vyplulo v hlavě nebo v realitě, jak se jim změnilo vnímání, nebo se v tom mohou cítit tak trochu ztraceni. Vězte však, že ty změny a novinky tu jsou proto, abyste se nadechli, pouvažovali chladnou hlavou a znovu všechno pořádně promysleli a pak se do toho všeho dali. Tak vám přeju šťastný březen.